Cesta do jiné země může vypadat různě. Je dlouhá, trnitá a i ti nejodvážnější mohou mít plno problémů. Cesta však není to jediné, co je čeká a s čím se mohou tito hrdinové setkat. Úřady, byrokracie a nepříjemné úřednice zkazily den už nespočetněkrát. Co na to říkají lidé, kteří tyto cesty skutečně podstoupili? Jaké jsou jejich zkušenosti a proč se vlastně na tuto cestu vydali? Přes koronavirovou pandemii se skupina mladých studentů rozhodla vydat na cestu poznání a tyto informace zjistit. A nyní máte i vy šanci na tuto problematiku pohlédnout očima osob, které přicestovaly z jiné země do České republiky. V roku 1991 jsem byl po povinné vojně a musel jsem si najít nové pracovní místo ve Vídně. To jsem si relativně rychle našel a v tom novém pracovném místě, kde jsem byl, jsem potkal moje dnešní ženě a ona byla z Česka. My jsme si během takové chvilku dali dohromady, začali jsme spolu žít a s tím, že jsme spolu žili, samozřejmě až jsme navštívili její rodiče v Česku, tak jeli jsme hodněkrát do Česka si podívat, ona mi tady všecko ukázala a to mi vlastně tam nalákalo tyto návštěvy, že bychom zkoušeli spolu tady v této zemi žít. I was graduating from college and I didn't want to do anything in the major that I had studied. So I thought about teaching English in America, but that would have meant that I needed to go back to school for two more years to get a degree in education. And I didn't want to do that. I was really kind of tired of being in school. And so my sister told me that I could teach English in the Czech Republic with just a college degree. It didn't need to be an education or English or anything like that. And I, since I had finished my degree, I had a degree in communication, I decided that I would do that, that I would go and teach English for, and I thought it would be for a year. And then I'd come back and maybe continue my education so that I could teach English in the States. But I never ended up doing that. I ended up staying. No, vzhledem tomu, že jsem tady byl jako na krátký dovoleno na návštěvu s mojí ženou, jsem se velmi krátkou dobu zjistil, jak mi aj ukázala ty větší města, jak je Zlín, Ostrava, Brno, že vlastně tu nic není, jo, co se týče elektroniku, co se týče auta, motorky, drahé obličení a tak dále, tak jsem si myslel, kdo něco vymyslí, nějaké podnikání třeba co, že bychom mohli třeba z Rakousku něco dovést do Česka, mohli bychom naplňovat tady ten trh a velmi, za velmi krátkou dobu získat hezky peníze jako soukromní podnikatele. It was all one decision for me. My sister had come to the Czech Republic a couple years before I graduated from college. She had gone with her husband and she had her reasons for choosing the Czech Republic. And it was mainly that her husband had studied the Czech language when he was in the army, in the US military. And so so that was the reason that they went to the Czech Republic and taught English there. There were some connections between the college that they went to and Czech. And so that's the reason that they went. And so she influenced me. That was the reason that I chose the Czech Republic as well. It wasn't like I thought, oh, I'll go teach English someplace in the world and now let me choose the country. For me, the decision to go and teach English and to go to the Czech Republic to teach with the language school Fishnet, which is based in Ostrava, and then also to teach in
Friedland, that was all one decision because Fishnet sent me to Friedland, and so all of those decisions came together, is what I'm trying to say. To bylo, co se týkalo podnikání, a bylo celkem obtížné získat potřebné informace. Nebyly internet, nebyl žádný telefon, nefungovaly žádné maily a tak dále. Tak a dokonce ani na všech místech nebyly telefony v dispozice, tak museli jste osobně obcházet všechny úřady, si všude ptát, co je nutné, co potřebujete, jaké papíry si musí z mojej zemi překládat, jo. A tak je to určitě, bylo to velmi komplikované a nevím, jak bych tentokrát neměl vedle sebe moje manželku, které z této zemi tady pochází, abych to tak zvlád. When we moved to the Czech Republic in November 1993, we came with one other American couple, like we are Americans, and they moved across the border from us in Havířov to Ustron, Poland, and together we began what is today called Josiah Venture. Since that time, we have been joined by about 180 other Americans, some of whom live here in the Czech Republic, but others live in the 16 nations where we have ministry. So today we do have friends who are American, who some live near us here in Friedland, some live near us in Ostrava, others in Prague, and then there's a number of others that live in neighboring European countries. Určitě se lepší. Určitě jsem si zlepšil a mám možnost tak vydělávat víc peněz jak v zaměstnání a dá mi to aj jako soukromný a podnikatel určitě nějaké volnost v životě. Jo. No, oni byli velmi přátelský a pohostinní, ale na druhé straně byli aj velmi nespolehliví. Já jsem byl zvyklý, třeba z mojej zemi, jak si s nikomu podám ruku na nějaký biznis nebo něco spolu si domluvíme, že to pak bude fungovat. Jo? Ale tady jsem velmi rychle zjistil a tady podání ruku absolutní nebo hodně lidí absolutní nic neznamená. A to mi velmi, velmi jako překvapil, protože pro mě byl podaný ruku stejný jak podepsaný smlouvu. Jo? A co se týče Nešek, už jsem tady víc jak 25 let, jo? Tak jako, co si dneska změnil, lidi mi vzali, jako jsem tady plně integrovaný, to určitě ano, ale ta závislost těch lidí mi dneska určitě vadí, ale to je snad ve celé EU, že? Yeah, I would say that Americans, they have less vacation time. The number of vacation days per year really surprised me, and also how many times the work day seems to be shorter. Those things surprised me, but in a good way. I think that people have more time for their family and for hobbies and don't spend all of their days and years working so hard. So that's something that was different and surprised me about the Czech labor market and work environment, but it surprised me in a good way. I really like that about the Czech Republic. No, pomohl by mi určitě tentokrát v tom roku 92 nějaká kontaktní osoba, která mluví nějaké
nějaký další jazyk, nejenom český. Jo? Já jsem měl výhodu, že mám tu manželku, ale v této době, dneska je to úplně jinak, a vy jste šel někde na úřad něco domluvit, ale tady se opravdu mluvilo jenom česky a rusky. To se teď je to už lepší, teď ta nová generace už mluví anglicky. Tentokrát to tak vůbec nebylo. I'm not sure that there is anything that I could have known before moving here about what it would be like to live in Czech, to love Czech people, to be involved in their lives and integrated into society. I think that's something that you have to be willing to jump into, willing to learn, willing to set aside some of your own cultural perceptions and instead explore and try to understand what it's like for a Czech to have grown up here. So I think that it's been most helpful just to live here, build relationships, and live life alongside of Czechs in order to understand who they are and what their unique place is in the world. Určitě mám v plánu tady zůstat. Jsem tu víc jak 25 let, tak dá si říct, moje poloviny život jsem žil v Česku. Založil jsem tu rodinu, mám tu syna a pokud mi to dovolí politická situace, nesmění si zákony, které by mi nutili odjet z Česka, určitě chci tu zůstat. We have lived here for 27 years so far. We raised our family here. We love our life and the ministry that we get to do here. We love our Czech friends. We love our church. We love serving God in this place. And so we expect to stay here the rest of our lives, as far as we can tell. No jo, pokud někdo tady dostane nějakou dobrou pracovní nabídku, jo, tak měl by to určitě zkusit. Je to nová zkušenost, život je krásné, dá si říct, život je rovně tak, jak v Německu, jak je v Rakousku, že dneska je v Česku, ale pokud něco chce, někdo chce i tu cestu podnikatele, má to fakt velmi dobré zvážit a jak tu přijde, myslím si, musí mít dostatek peníze a to může vůbec zkusit, protože každý si musí uvědomit, pokud máte nějaký podnikatelský záměr, vy přijdete do ty zemi a vám se vlastně nedáří, jste s tím sám, nikdo vám nepomůže a musíte si fakt poradit sám. A hlavně je důležité možné aj to, vy musíte si naučit česky. Sice dneska už v těch firmách si mluví všude aj anglicky už jako druhý jazyk. To je dobré, jo, ale pokud si chcete plnohodnotně integrovat do Česka, musíte si naučit češtinu, jinak tady žijete smutný život. I would say I'd recommend not to just be in Prague, because Prague is not a very, for me, that's not, Prague is its own little bubble world. And I feel like so many Americans come and they live in Prague and they think they're getting this foreign experience. But to me, Prague is something different than the rest of the country. And I would say, get out to other places, other cities, see some of the park, like national, like I mean the nature parks or things like that, to really see the country and get to experience it.